iPhone 15 Pro po 6 měsících. Tady je. Když Apple vydal tenhle model, měl jsem jeho předchůdce 14 Pro. Po pár měsících měla zvyklá 15 a musím říct, že jsem rozhodně neprohloupil. Ano, používám ho na specifické účely, takže třeba dokážu ocenit lock prostor pro natáčení videa, ale i další vylepšení jsou fajn. A protože tohle je recenze s odstupem po mnoha měsících, bude mít spousta poznatků, které jinde nenajdete. Pojďme se do toho pustit. A rovnou, než do toho všeho skočíme, tak se podívejte pod video. Tam najdete možnost dát like, odebírat celý náš kanál nebo přidat svůj komentář. Rádi s vámi budeme diskutovat a třeba společně najdeme ještě něco, na co jsem já nepřišel. Díky a teď jdeme na to. Tohle video natáčím na začátku července, takže do vydání nového iPhoneu zbývají jen 2 nebo 3 měsíce. A to mě nutí přemýšlet, kam může Apple dál směřovat. Každý rok jsme zvyklí slyšet o potřebných a chtěných vylepšeních. Lidé požadují věci jako lepší displeje, displej od okraje k okraji, rychlejší obnovovací frekvenci obrazovky, port USB-C a podobně. Ale letos jsem moc neslyšel žádné velké požadavky nebo očekávání pro další iPhone. To mě opravdu přimělo přemýšlet, co vlastně můžeme očekávat od iPhoneu 16. Ale pojďme k aktuálnímu modelu. Chtěl jsem se podělit o své zkušenosti s iPhonem 15 Pro, své oblíbené příslušenství a nastavení domovské obrazovky. Samozřejmě jednou z velkých změn tohoto roku byl přechod z nerezové oceli na titan. Má model v barvě přírodního titanu a myslím, že vypadá fakt dobře. Poprvé jsem se rozhodl pro světlejší barvu místo tmavé a rozhodně nelituju. Myslím, že titanový rám činí zařízení odolnějším a pevnějším, ale zároveň lehčím. Rozdíl pocítíte, když držíte oba modely vedle sebe, ale i po přechodu na novější model je to znát. Titan taky lépe skryje škrábance ve srovnání s nerezovou ocelí. Já ho ale používám stejně v krytu. Tenhle je ze dřeva. A to spojení titanu a dřeva vypadá fakt dobře. Tlačítka se dobře mačkají, boky mají šrafování, takže telefon se líp drží v ruce a vůbec pojďte se ještě podívat na další dřevěné kryty, které mají i MagSafe, nebo si je můžete nechat vyrobit s vlastním motivem. Dřevěné kryty na iPhone jsou něčím jedinečné, takové osobnější, protože každý kus je vyráběn ručně a z jiného kusu dřeva. Můj oblíbený je tenhle tmavý. Pro páry se hodí poohlédnout se po dvojici krytů. Na webu dřevákov.cz je najdete pod samostatnou kategorií a vybírat můžete z více motivů, nebo třeba si vymyslet i ten vlastní. Mají tam i kryty s podporou MagSafe. Snadno tak položíte iPhone v krytu na magnetickou nabíječku nebo do držáku v autě. Teď je venku kolekce lesní ovoce, takže můžete ladit s malinovým, borůvkovým nebo třeba jahodovým krytem. A když už jsme v tom lese, máme tu i vlka. Co jsem koukal, povedené jsou také s vyobrazením medvěda nebo jelena, ale motiv na krytu je jen čistě na vaší fantazii. Stačí poslat obrázek a vyrobí vám ho. Mrkněte se na web dřevákov.cz a podívejte se na všechny kryty. Najdete tam i obaly na všechny modely iPhoneu. Teď už ale novinky, co iPhone 15 Pro přináší. Tlačítko akce. Je jen u Pro modelů řady 15 a upřímně řečeno často zapomínám, že tam je, nebo možná zapomínal. Teď se snažím najít jeho uplatnění, mít ho na spuštění foťáku nebo přepnutí do tichého režimu mi přijde trochu škoda. iPhone mám totiž stlumený pořád, protože nosím Apple Watch a foťák otevřu takovýmhle způsobem.
Takže na akční tlačítko jsem nastavil snížení bílého bodu. Jde o to, že se tím stmaví všechny bílé body na displeji a můžete telefon lépe používat ve tmě, třeba před spaním. I když by se to nemělo, ale kdo z nás to nedělá. Mám zároveň spoustu doplňků, které používám se svým iPhonem. O krytu už jsme se bavili. Tady pak je nabíjecí stojan, co mám na pracovním stole. Jde snadno vysunout, má MagSafe a nabije i hodinky nebo AirPody. Na cesty pak používám víceportovou nabíječku od Belkinu. Má celkový výkon 140 W, takže s ní nabiju najednou jak iPhone, tak iPad, Mac nebo zařízení dalších členů rodiny. A tuhle cestovní knížečku má nabíjecí MagSafe puk a rychlé dobíjení Apple Watch, takže je úplně ideální někam třeba do hotelu. Pokud jde o nastavení mé domovské obrazovky, je maximálně jednoduché. Nechci to příliš komplikovat, nemám widgety. Ty jsou až na minus první obrazovce, jak já tomu sám říkám. Na hlavních stránkách ne. A jak můžete vidět, těch aplikací je tady fakt spousta. I proto používám Spotlight, když chci nějakou najít a spustit. Nejvíce používanou funkcí na mém iPhoneu je ale fotoaparát. Pořád něco nebo někoho fotím. Ten rozdíl oproti iPhoneu 14 Pro je znát, ale samozřejmě musíte fotku zvětšit nebo fotit v horších světelných podmínkách. U většiny situací rozdíl mezi 14 Pro a 15 Pro skoro nepoznáte. Kde ale rozdíl poznáte, je video. A to hlavně, když budete natáčet do logu. Oproti foťáku, ať už zrcadlovce, bezzrcadlovce a podobně, tak máte taky větší hledáček a hlavně všechno rychle pošlete do Macu. Nemusíte vyndávat paměťovou kartu, dávat ji do čtečky a tak podobně. A samozřejmě vejde se to všechno do kapsy u kalhot. Nemusíte sebou tahat žádnou prašnu nebo dokonce batoh. Představte si, že byste někomu před 20 nebo 30 lety řekli, že budete mít zařízení jako tohle, které se vejde do kapsy. Má displej od okraje ke kraji, úžasný foťák a umí všechny tyhle další věci. Myslel by si, že jste padlí na hlavu. Samozřejmě, pokud se věnujete fotografování a máte zkušenosti s profesionálními fotoaparáty, možná ten rozdíl poznáte, ale buďme upřímní. Většina lidí se nikdy nesetkala se zrcadlovkou nebo něčím podobným, jen vidí fotky online. Pokud někdy máte pocit, že iPhone není dost dobrý na natáčení vysoce kvalitního videa, tak jste úplně mimo. Myslím, že zejména pokud jde o obsah na YouTube, TikTok, Instagram, je iPhone perfektní zařízení. Existují YouTube kanály, které vše natáčejí jen na iPhone. A věřte, že kdybych neměl teď telefon v ruce a nechtěl ho ukazovat, tenhle záběr točím taky na iPhone. Pěkně do logu a pak upravím ve Final Cutu na Macu. A co bude dál s iPhonem 16? Apple hodlá přidat na bok iPhoneu další tlačítko, které bude sloužit k pořizování videa nebo fotek. Možná si řeknete proč. Proč dávat na iPhone další tlačítko, když snadno pořídíte fotku klepnutím na displeji? Fotografové ale možná zbystří, protože tlačítko by mohlo fungovat ve dvou polohách a namáčknutím byste jen zaostřili a domáčknutím pořídili snímek. A samozřejmě určitě se zlepší snímače, které budou mít lepší výsledky v horším světle. Co říct závěrem? iPhone 15 Pro mi maximálně vyhovuje. Neměnil bych za větší iPhone 15 Pro Max, protože chci telefon ovládat jednou rukou a pokud potřebuju větší obrazovku, jde to vyřešit iPadem nebo Macem. Titanová konstrukce je skvělá, ať už z hlediska designu, odolnosti nebo váhy. A i když je telefon v krytu, váhu pocítíte. USB-C konektor je fajn, protože už mám víc USB-C kabelů než těch s Lightning konektorem a vůbec se USB-C rozšiřuje i pro další zařízení. Přesto nabíjím iPhone vlastně jen bezdrátově pomocí MagSafe nebo Shitu nabíječek. Pro akční tlačítko jsem našel využití, ale trvalo to. Co je pro mě ale absolutní bomba, je log video. Díky aplikaci Blackmagic Cam si můžu nastavit rozumnou komprimaci, abych se nedostával s několika minutami videa do desítek gigabajtů dat a zároveň využil velký dynamický rozsah s jemným doostřením. Video natočené standardní cestou se mi už moc nelíbí. Je přeostřené, přebarvené a prostě vypadá jak z telefonu. Když byste ale nechtěli natáčet s aplikací Blackmagic Cam,
protože všechno to nastavení je dost složité, zkuste aplikaci Kino. Je sice placená, ale zatím se jedná o můj hlavní tip pro natáčení neprofi videí s profi výsledkem. A co vy? Jaký používáte iPhone a jak jste s ním spokojeni? Pojďte diskutovat pod video. A taky tam najdete možnost dát videu like a odběr celého našeho kanálu. Díky za sledování a těším se na vás zase příště. Ahoj!